Jmenuji se Roman Kubánek, pracuji ve společnosti Teleperformance. Tato společnost působí na trhu call center a telekomunikačních služeb. Používáme v naší firmě systém firmy Kentico CMS systém. Vytvořili jsme několik projektů. V současné době se připravujeme na spuštění nového projektu typu intranet pro naši firmu, kde první nasazení bude v České republice, další nasazení bude ve Slovenské republice a pokud se toto řešení zrealizuje zajímavým způsobem, který bude prezentovatelný i do dalších zemí, tak vzhledem k tomu, že naše firma má pobočky v současné době v 51 zemích světa, je zde ohromný prostor se prosadit s řešením, které se vlastně teďka v tuto chvíli pokoušíme vyvinout. Vidím to velice pozitivně, protože systém Kentico obecně je velice otevřená platforma, která umožňuje vývojářům prezentovat svoje nápady bez jakéhokoliv omezení. V tuto chvíli bych se asi vyhnul srovnání s jinými systémy, protože je to nesrovnatelné v podstatě z hlediska toho, že to nejdůležitější, ta vývojová část toho systému je natolik otevřená, že vás ničem neomezuje. Další, co bych mohl vyzdvihnout, a co je velice důležité, že společnost Kentico vám pomůže ve vývoji a ve srovnání s jinými společnostmi toho zákazníka nenechá, jak se řekne česky, ve štychu. Pomůže vám s vývojem, pomůže vám s realizací toho systému a to je velice důležité, pokud narazíte při vývoji na nějakou překážku, může ta překážka být i smrtící. Pokud není odezva někde z partnerské strany, tak se ten projekt může, dejme tomu, zaseknout někde na půli cesty, může fungovat na 50%, ale je to prostě jenom těch 50%. Když to v případě Kentico jsem si jist, že vytvoříme systém, který bude na 100%.